Dobrý, tak čau lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u druhého dílu naší nové série Let's Build. A my hnedka pokračujeme, co jsme skončili minulý díl. Vlastně jsme akorát vyprdali a zapli zase nahrávání a budeme pokračovat. Takže, ty už tu podlahu máš hotovou? Mhm. Já si přepnu F5, dobrý. A můžeme jít zase pokračovat, já tady jdu dělat zase na svým tajným projektu. Ještě jeden strom mi tady chybí. A pak... Já... Budem čekat. Pak posezení, 3, 4, 5, a těž tak za chvilku o tom. Na 2. Já tady jenom ještě dodělat, položím pár bloků listí a dneska tě dneska seš, tak budeš muset zmeknout. Tak. Hodím den. Dobrý. Chceš tak můžeš jít mrknout, na co říkáš tady. Malinko jsem si tady s tím pohrál. Takže můžem, hej? A jo. Půjdeš zevnitř? Ne, venku. Tak jsem zkusil oblouk z listí nahoru. No. Nevím. Dobře, to vyzerá. To jistě. A tady jsem zkusil fontánu se stromečkama. Ještě tady dodělám nějaký posezení, nějaký okrasný kytky okolo. Prostě takový klidný zátiší. Když teda pro fontány nemám cíl, tady to jsem stavil vloženě, jenom jak mě to napadlo. Tak ten spodok necháme hojný, alebo? Spodek? Čekaj, tak já... Momentík. Co jsem teďka udělám? A uvidíme. Spodek. Čekaj chvilku, ono to za chvilku přestane týct. Já nevím ten spodek, na to jsem teď, nad tím jsem moc nepřemýšlel, nad tím spodkem. Nebo kdyby tam dáme lápis, nebo nevím. Lápis nebo cobblestone jsem zase přemýšlel. Počkej, zkusím nejdřív ten lápis, jak bude vypadat. Z toho kybílku. Lápis teda změnili v 1/7. Jo, myslíš tady ty bloky, tak jo. Tak zkusíme jeden řádek z lápisu. V 1/6, nebo v 1/5 vyzerá trošku jinak. Jo. Myslím, že je krajší. A to jsou teda stačí a mezi nimi také. Nevím. Tak ukáž, no. Ale samozřejmě jak nebude ta voda, tak to bude vypadat zase jinak, ale... Tak to zkusím vyplnit zase. Hnedka sem zase položím vodu. Počkej, chvilku, vodu. Tak. A hop. Jak to vypadá? No, vypadá to dobře. On vlastně ta modrá tam není vidět, jsou tam vidět jenom pod tím ty čáry, jak to vypadá dobře. To kdyby tam byly ty slabý. Co za to? No. Ale jo, dobrý nápad. Díky. Tak je to většinou, když mám někde vodu, tak většinou pod to dám lápis. Jo, já se pustím stopky, co nepustil, no, dobrý. A jak teďka to posezení, já se tam klasicky schody, ne? Jako se, jako nějaký lavičky, nebo... Já se skočím, jak to vypadá vevnitř, to světlý dřevo. Jo? Pá dobře. Pohoda. Myslím, že... Já si vezmu schody do ruky. Tak to by to vyzeralo dobré, ne? Já si myslím, že to bude stačit. Tak. Ne, podle mě si myslím, to ani jinak pořádně udělat nejde, to posezení. Vyhodím plotek, místo něj si vezmu taktéž cedulku. Chci o něco urobit, ale nevím, že... Aha, ožím. Tak já zkusím dát jednu lavičku sem. No, lavičku, v uvozovkách lavičku. A já tomu tak budu říkat. Z dalšího rohu další. Aj blbě. Zase blbě. Konečně. Jeden bok mezera.
Jo, díky. No. Na ještě jednu bych přidal sem, počkej. No, tam. To je teraz... Je dobré. Tak. Kam dál, počkej, já se na to musím oknout z výšky pořádně. Tady na tu jednu stranu. Přidal. Tady takhle jednu je... doprostřed přesně. Hop. Hop. A ještě tu by se jeden doprostřed. To vypadá tak nějak souměrně. Ale musíš počítat to tak odhadem podle oka, teďka jsem to taky udělal podle oka. Stejně jako ta v tom případě jsem, ať to je trošku naproti. Hop, hop. Hop. Tak jo. No. A nevypadá to zase tak špatně. Ty stromy okolo. No stromy. Nevím, jestli se tomu dá říkat stromy. Listí na tyčce. No nic jiného mě nenapadlo. Tak máš to zkusit normální stromy. No tak zase tebe vyrástuj. To je normální stromy mě to... Já se přišli trošku moc jednoduchý. Tak to je v tom je přece jenom trošku práce. Chceš to zvětšit? Dám. Co to dám? Do... Co to děláš, když to nevyroste? Ne, že by mě vyrástly ty... Počkej, no. Jo, už vyrostlo? By mě vyrástly creeper stromy. Dobrý. No, tak můžeme ho tady nechat, třeba s ním ještě jaký něco potom vymyslíme. Já jich ho tady zatím nechám, aby ho nekácel. Tak já jsem myslel, že... Obo ho postavíme takto tam. Si budeme pozorovat, ho přestáváme tu. Tak to je jedno, ale ho tady už necháme. To je taky trošku skr... Přece jenom ten normální strom má nějaký své kouzlo. A po si tu robíme ještě ty velké džunglové a si po nich porobíme cesty a domčeky. Tak já jdu na další cestu, co uděláme tam. Co jste ještě udělal, kromě tady ty fontány, aby se něco udělal tady z té cesty. Jak je tady ta odbočka. Tam je to tady takový zatiší ta fontána, chtěl jsem tady možná udělat něco takového designového, co myslíš? Mhm. On... Co? Mě něco napadlo, ale na to bychom asi museli být oba dva teďka. No tak já tu asi jem. Mě napadla socha. Mhm. Sochu tady postavit, no sochu, třeba jenom nějaký ornament, to by stačilo, ale prostě... To bychom mohli na konci série postavit sochy, nás. Já na to přímo nemyslím, já myslím jenom prostě vyloženě něco jako... Nějaký takovej... Mají si říct pomník, prostě jenom nějaký takový monument, ne přímo sochu, to jsem špatně řekl. Takový prostě jenom monument, že prostě třeba sloup nahoru do vejšky. A nějako nadizajnovat, třeba kytky okolo, zase nějaký stromy by tam mohly být. A tak prostě. Čekať. Něco teraz napadlo. Čekať. No. Já zkusím. A nic se nespawnulo. Tak. Mohli bychom... Hlavy, iba. Vyskúšam moju postaviť. To by bolo tak. Skúšiš takový sloupečky? Počkej, tak takhle. Ešte ne. Počkej, tak tíka. Ešte jeden. Tak. A tu už to bude. Tak asi tri bloky rovno. Potom to bude tak. Mhm. Ale takhle posloupnost dolů? Já i prší, počkej, já to vypnu. Mhm. Jo, dobra.
717 vteřin, to je kolik? To je hodně, co? Jako čo myslíš, ale? Černá vlna? Počkej, ale. Tak to teraz nemám, si myslím. Ne. Si myslím, že iba... To nenajdu teďka, ale to je jedno. Ne, počkej. Takhle myslíš a... A co jsi tady tam myslel, že jsme tady udělali z toho písku, nebo? Tak to svoje hlavy bychom tu dali. Kdyby si postavil Steve'a. A já, moju. Jo. Nějaký například východ hora a by se na to dalo pozrat z hora. Jasně. No. No? Podobá se to. Ještě oči. Tak to máš nějak. No, oči. Počkej, tak to je. Asi tak? No, asi tak. No hej. Ale jo, dobrý. O jedno vyšší. Myslíš, že o jedno vyšší? No tak. Ale jo. Ale dobrý, počkej. To udělám to samý. Ještě. Kolik to máš? Mikrofon. Tak to bychom asi urobil 3D, jako máme já. Já si myslím, že to mám asi o jedno větší. Tak by se mohl mít. Tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Devětkrát devět čtverec. Asi bychom to mohl mít skoro takto. OK, tak já zkusím postavit zase svůj, jo. A teď mě něco napadlo, jasně. Jo, to bude dobrý. To tam ta cesta přímo k tomu vychází, takže dobrý. Pouštěj 3D? Jako to mám. Počkej, jak to bude? To možná udělá tady z té strany, takže počkej, že se 4x9x9. No. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Teraz tak velmi. Jak jsem to pojel z hora. Ne? Co? Spodím, teďka jsem tě neposlouchal. Teraz také. Jsem to jedno zmenšil a... No. Nevěkrát jsem šel přestavovat to svoje. Tak to je jedno, už to uděláme takhle, ho. Tady ta odkopu. To je to. To musím tady podkopávat. Urobím. Aspoň tak, jak to bylo. Ale jo, to bude dobrý, já už jsem zároveň myslel tu cestu k tomu, takže to bude dobrý. Počkej. Co by se k tomu mohlo hodit nejvíc? Počkej. Si to nechám tak k tomu. Abo kebyže... Malinko světlejší. Tady tam u světlejších není. To je jedno. Ta se takovou obliče nikdo nestavil. Počkej. Je, zase černou potřebu do ruky, stejně. Asi teraz to vyzerá dobré, si myslím. Počkej. Ne, blbě. Ne, počkej, jak to vypadá, co je lepší. Teda. Co je věrohodnější, je... Tady ta strana, ku podivu. Tak to? Na dva bloky tady.
Ty vole. Pohodě? Hej, ale... To? No, tak. Jo, počkej. Trojata, karibri. Kapuji nedal. Toto vlastně nepojíme nejka pro zatím celý. Alebo... Že to... Paňo, pěkně mám teď, vole. Když to dám ještě takto. Jo. A tu by jsem to... Ne, počkat. To by jsem si skoro nechal. Čili teďka potřebuješ to bílou k tomu. Místo hnědý, ne zelenou, ale... Ježiši, to je... Modro. A co se děl podrať? A co je tak to již? Koukám takhle, tak je... Vlastně bílá na kraji, či to je... Hop. Hop. V stejný úrovni, jeden od toho. To? Jo. Podaž. Bílá, modrá, ne černá. Jo, z toho. Modrá. Co pozrieť? To moje sadělo. Počkej, to stane tady. A hnědá to je takhle do toho, čili to budu potřeba hnědou, místo černý si ji můžu dát a budu potřeba hnědou. Ne, hnědou už mám. Třeba něco tmavšího, než tu hnědou. Jsou dobré, nevím, ti to pošle. A co? Jak to vyzeralo. Jo? Taky prodoužený ksicht. Čekaj, já se teďka. Kam to máš mrdnější? Ne, skoro by vypadalo obě. Tak to. Tak to to vyzeralo nejlepší. Kamž? No, čekaj, já se teďka tady potřebuju. Černo, zvanu, hnědno, že... Já na něco tady vůbec řeším, kurňa. Kde to je? Tu? A ještě tmavší? Jak to vypadá vůbec? Já se to nějak vypnul, ten křížek? V jedna. Jo, jasně, díky. Jedna, jo. Jsou dva, pak u jeden, a pak zase o dva. Takto. Takto jeden. Jeden, ještě tam ještě to bylo. To vyzkouším robit ještě raz, ale... Zůstal jeden, tady zůstal dva. Jo, to mám posunutý, ježišmarja. 4 až 5. Jedou, hop. Jo, no, jeden posunutý. Tak to, jeden. Tady ten zrušíme. Chtěl jsem druhou stranu. Vychází. Vychází, nevychází. No. Jo, a můj krok, to je výborný. Tak to nějak. Tak. Chci se to bude zvětšit. Škrt. No. No to snad ani hraje tady to. No to ne. Řík, já obličej takhle stavím poprvý, jako já to ne, vůbec neumím. No tak je těž poprvý raz. Vyzkoušej tam dát skoro. To drevo by tam... Ne? Může tam dát, že to je světlé. Já ti ukážem to, co jsem mal já, hej. No, jsem měl prodloužený o jeden, jasný, už to vidím. Pozri, jak to vyzerá. Jsi neměl čtverec, jsi měl spíš obdélník. No. Jsi vytvořil nový Minecraft.
místo čtverečku obdelníčky. Existuje taký mod, který, že nemáš například také ty, tak například kopce, říkať, že ti to jde tak, a ti to vytváráme jak v reálnom životě, a je také hrbole. Přesně, že to je rovný třeba občas. No. Tak to už je moc skoro na všechno tady v tom. Počkej, tak. 17 minut a tady ten díl pak by musel nazvat stavění obličejů, nebo nějak tak potom. A to si uklidím tušku, to zatím potřeba nebudu. A já zkusím tu střechu už nějak začít dělat. Jo, zkusím se to nějak dokončit. Koukám teďka přes tebe na Optifine, bylo to docela zajímavé. Si myslím, že to vyzerá lepší. Káš, počkej, já se na to mlknu taky. Akorát kdybyže to urobím, že do mikrofonu mi jde stadion, tam... No, mikrofon tam vůbec nedává. Nevím, nevím. A rušil. Lebo kebyže tam vyskúšam dať koberce. Nie, to sa festizujeva. To už ne, ne, ne. Kebyže sú nejaké polboky, že to dať iba do polky. Jo. Jak budeš tí střechu, mám ji předsadit třeba o dva bloky ještě víc dopředu? Nebo to mám udělat až z toho jakoby baráku? Počkej, jdem tebe. Já jsem tady hnedka za tebou. Pej, jestli to mám udělat třeba až takhle tu střechu, nebo jestli mám jenom začít takhle a pak teprve to zvedat. Předsadit nebo nechat souvislost s tím? Jinak z čeho bys chtěl jako tu střechu z toho tu dřeva? Já nevím, to týká jenom, že to mám v ruce. To pak nějak se ještě zkusím promyslet. Takže to mám teďka v ruce, tady to dřevo. Počkej, já ho musím odpísat. Dobré. Obilí, brambory tady, ty tady, tady mají všechno. Vesničánci. My jsme například urobil, že střecha by byla takto. Počkej, potom... já teďka se vykoukám. Můžeš? Jo, takhle. Je to je tak o jedno to. Mně se nepáčí, když je to iba tak. Fuck. To je také. Já právě teďka s tou střechou vůbec nevím, jak to udělat, jestli jako vím předsadit nebo... A? Já jsem to urobil asi takto. No. A já vím, co tady ještě udělám, počkej. Takto. Takto. Zkusím tady udělat štít toho baráku. Takto. Počkat, co jsem to nějak spojil, jak to je široký. Já jsem to zapomněl. Jedna. Jo, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct. Osmnáct široký. Čili devět, čili to je jedna, dva, tři, čtyři. Pět. Šest. Sedm. 8, 9, a teďka z druhé strany. Teď mám jednu mezeru, ne? Jo. Tak jdeme na to. 1, 2, 3,
4. Já tady už vlastně počítat nemusím, že to by mělo být. Prosím, že to jde. Nice, přesně. Ale zase mi to nějaký posun, ty sakra. Ne, hala. Dobrý, to se mi jenom zdá. A tam přestávám tam tu druhou, co jsem si zkoušel. Tak. Zkusíme dostavit. Ej, teď jsem mi to malinko laglo, ale dobrý už. Jsem to jednou. Tak, tak, tak. Tak. No. Já jsem tam vyzkoušel postavit její sochy. Jo. Yeah. Yeah. Dva. Tři. Čtyři. Pět. 6, 7, 8, 9. No. To můžem zbůrat. O. Tak a teďka to zase vyplníme tady dřevem. Co teďka děláš? Já budem tu tvrdě, že jsem si zkoušel, jsem ho přestal už letej tvojej. A tak to bych tu časy aj nechal. No. A tam pak, já mám takový plán, co už tam ještě tou cestou udělám k tomu. Takže... aby to bylo vidět z výšky, to vám vyvýším pak malinko tu cestu, ale... už mám i takový nápad, jak by to mohlo vypadat. To nebudou klasický schody, ale že to tam nějak malinko zkusím designově zakomponovat. Ten mikrofon, jak to dát? No, když to dám tu, fuck. Tak to je také, že to tam je vidno. Když to dám tu, tak to je daleko. Ne, neotáčí se. Já se to dřevo otáčí, nebo... Mě to vypadalo, že by to dřevo bylo takto otočený. Co jste? Daj zkus, nemá pak mě hnedka řekneš na to svůj názor. Já tu vyzkouším něco. Zase bude zapálat sluníčko, kuň, a ten trvá nějak krátce. Ne, době, době. Dobrý. Pej, co myslíš takhle? Zkusil se malinko udělat štít. Toho našeho baráčku. No, to vzdělá dobré. Možno by som urobil ešte toto to. Že by sme tu tak urobili aj tieto. Cesto. Jasne. Tak to skúsime a uvidíme, jak to bude vypadat. Ja udělám tady tu stranu. A uvidíme. Ne, blbě. Blbě se mi tu otočilo to dřevo, počkej. Já vidím, že jsem takhle blbě otáčit, jo, počkej, jde ten další sloup, jo, tu. No a to si možná myslím, vypadá, že je líp. Je to trošku nakrivo, tak to nevadí. Teď tam to přesně nevychází, že oni tam nahoře není jakoby jedna špička, ale jsou tam dvě vedle sebe dřeva. Bo tu právě si na levé straně nám to okno nevyšlo. Už je to posuněmo jedno, no tak už by nám to vycházelo. Tak takže potom to zase nevíde, že tam bude špička. No právě takhle to bylo nádherný, že to vyšlo přesně. Zase. Tak to vyzkoušeme potom nějako. Zatím. Tak mám tady ty pruhy udělat i na druhé straně. Mhm. Tak já tam jdu udělat.
Jo, jsem dokončil tu tvár a se mi No. to nepodarilo, si myslím, pojď se pozrieť. Jasně, momentík, dobrý, už jdu. Teďka ti to jdu natočit. No. Že to je sluchátka, například. Nevím. Jasně, dobrý. Si myslím, že to Ty také možná... sluchátka tak nesou vidno, ale to je Myslím, jedno. Aspoň... že by to možná Obvod takhle mohlo co i to... zůstat. Ovo, kdyby to tam tak, no tak... Protože to tam Ale to nepasuje. jsem to možná takhle, no, takhle bych to možná nechal už. Ještě by som... To mám také černé té. Ale jo, dobrý, povedlo se ti to. Ale počkat, když to tam... Já to nechám... To ne, to možná jak to bylo předtím, uprostřed toho tu vlnu. Já jsem to skoro nechal takto. A nebo takhle, ano. Buď to takhle, nebo že bys tu vlnu dal sem doprostřed. Takhle, ne. Ale to už je na tobě, jak si to chce. Pozriem. Nevím. Co se tobě líbí víc, něco je jedno. Ale Jedno. možná... Nevím. A já tady to možná už nechal. Já to tady jdu dodělat. Tak nějak máme. A pak střechu. Blbě. Je ten poslední sloup tady? Ne? Už tady zase střílíš ty šipy. Tak dobrý, tady to bychom měli. Teďka teda tu střechu ze schodu nebo z bloku? Tak zatím to dáme z těch bloků a potom iba na to budeme dávat ty schody. OK. Počkej. Kázal jsem tady, co tam začneme dávat takto dookola. Takže nejdřív schody okolo, jo? No a na ty dvě strany. OK, počkej, jak já se vezmu schod do ruky. Tak ty můžeš zatím urobit, je to tu, tak ty pomocné bloky, já urobím ty schody. Dobře. Se to těžko nedalo, když tam je ten blok. Počkej, tak to. Ano, děláme potom i střešní patro. Ale tady, hej. Jak tady máme ten pruh, tady jsme potom to ještě tady takhle vyplnili a že jsme udělali ještě potom tady půdu, jakoby. Že by to nemělo dvě patra, ale tři. By tady to mě jinak přijde děsně vysoký jinak. No však to. Tak to by to bylo dobré, že ti tam dáme. A tu by mohl být rebrík na druhé straně. No. Nahoře by mohl být enchanting. Enchanting, nějaký designy, hořnice třeba. Aktuary. No. To nižší poschodí a to celkom dolné, tam by mohla být nějaká telka, něco také a v tom druhém nějaké izby. Tak to uvidíme ještě, se ještě domluvíme, to je ještě daleko, ještě nemám ani tu střechu hotovou. A máme zase natočeno 30 minut. Já tady dodělám tady tu stranu a si to už zase ukončíme, ne? Možná potom za kamerou vyrobit tu střechu. Na kamerou nebo to můžeme udělat na kameře, to už je o tom jedno, se hnedka domluvíme. Že zase hnedka budeme pokračovat, ne? Nebo to necháme a půjdeme na surové vol chvilku. Nevím, jako ty chceš. Je to jedno, já jenom přepnu servery, takže mi to je jedno úplně. Si řekni ty, jestli se ti ještě chce stavět, nebo jestli už to pro dnešek necháme. Počkej, to urobím asi tak o jedno, aby to oprečňovalo aj tu. Počkej, tak. Pojď se pozrieť. Tak. Jo, chyba je dobrý, tak krásný. Jo, to takhle vypadá dobře. Oni zároveň to bude krej trošku tady tu stranu. Jo, tak já to ještě udělám na druhé straně ty schody a...
Já už to tam mám hotový, tak se již tak rozhodni, co teďka budeme. Jestli survival, když nebo ještě kreativ. Jožoš je, ještě ten kreativ. Kreativ ještě? Tak jo, tak ještě natočíme třetí díl. Já to ještě udělám ty schody. Tady z té strany. A ukončíme to pro dnešek. Jak tam je na špičce? Počkej. A jo, takhle. Blbě, mně se otočil schod. Tak to ne, to tam máš potom. Kaš. Se já stěhnem optifen, nebo jsem tam se mi tak škubně. Ne, prosím. Tak se to furt nechce ukončit, tak dodělám tady tu stranu a pak to uděláme. No ne, pak to uděláme, pak to ukončíme. Jak to běžme, tak končíme to, je to ještě zatím. Tak to ukončíme. Tak pojď tak zase dopředu. Ať je vidět tady ta střecha, tady ta strana. A co tak nějak sem, ne? Jako posledně. Jo, tak. Tak lidi, my to teda pro dnešek ukončíme, doufám, že se vám tady to zatím líbí ta série, jak se vyvíjí, zároveň tady ta stavba. Já si myslím, že to vlastně tak špatně nevypadá, že to je pěkný, co myslíš? Jak bys to zhodnotil, zatím jak to vypadá? Zatím jako dobré. Jo? Daří se nám to, podle těch fotek? Tak něco jsme tu dali vlastně něco. No. Zopakovali, ale podle mě dobré to je. Jo, podle mě taky. Tak jo, tak my to pro dnešek ukončíme a zase někdy ahoj. Tchuss.